Takže vítáme vás na naší fitness platbě. Ale ujeli se pár metrů a už se to v prdeli, vole. Čeká nám dovnitř voda, je to úplně v hajzlu. Teď se tady ztroskota, ještě musím makat. Čau lidi, tady Ďábel. Všechno, co se borcům stalo, bylo proto, že není hotový to intro. Čau lidi, vítáme vás u nového videa. Dneska je tak trošku speciální díl, jak už vám asi čepice napověděli. Ty vole, to molo drží, ty vole. Drží. Máme tady první fitness loď v České republice. Jo, takže dneska... Ale děláte si mě srandu. Před půl hodinou jsme měli vyplouvat. Prachy jste si sebrali včera dopředu. Tak to koukejte odvázat a modlete se, ať ty holky. Kámo, pod tím Karlovým mostem, ještě čekaj, nikdo je nám nevyfoukl. Jedu a jedu. Kámo, dělej, musím to odvázat, vole. Pane kapitán, tady to mám. Tady to dělám dobře, mám to odvázat. Tak takhle pomalu, takhle to neodvazuj, to ústem dřív, než to odvážeš. Jedu, ty taky, co děláš, druhý lano, nestůj tady, nekoukej. Já jim to dělá grill, jo? Ježišmarja, nech ten grill bajt, prosím tě, pro mě a pro holky pak. Mazej, odvaž to. Že vítáme vás na naší fitness platbě. Co to je za bordel, koukej, umej tu palubu, ono se ho samo neumeje. Jo. Jedu, tady nejsi pro zábavu. Takže dneska je taký speciální video, protože vlastně nikdo z nás nevěděl, co nás čeká, protože vlastně Jindra, že jo, kapitán napsal Pavlisovi a my jsme vlastně ani vůbec neviděli Jindru, takže my jsme ani nevěděli, za kým jdeme. Je to největší blázen, úplně normálně, kámo, ten nemá ani jediný místo na těle podle mě nepokerovaný. Jako vypadá jak pirát, takže to je taký pirátský lodi teď. Kámo, to je pirát normálně, jak je, to je Jack Sparrow, akorát bez vlasů, ty vole. Hoši, a co říkáte na tuhle kocápku? Teď normálně jste si zkusili, jaký to je být jako Dan Bilzerian vlastně skoro. Skoro stejný. Skoro stejný, no. Ale jako ještě nikdy jsem nejel na Karlův most, jako je pod most. Jo, to ano, bude jako poprvý. Nikdy jsem nejel na Karlův pod most. Tak moc se neopálíme dneska. Ty vole, co to je? Proč je zataženo zase? Tak já drenu tu palubu. Já se jdu na to. Vypadají, že budu makat od rána do večera, ohromný jsou silný a vole, já tam na ně asi vlítnu, ne? Podrž mi to kormidlo a ty vole, jak? Kamu? Co když se nebouráme? Jak mám držet kormidlo? Teď seš taky na hovno. Jdeš je zkontrolovat radši, ty vole. Šišmarja. Tak hele, dneska to jdem přes jednu komoru do centra, teďka tam nejezdí žádný parníky, je to tam super, mrknem pod Karlův most. Si to trochu napumpujou, chtěli by nějaký holky nalákat na tu moji loď, že jo, protože svaly už dneska moc jako neberou. Tak uvidíme, třeba nějaký svezem. Ty máš možná jako jedinej fitness loď vlastně v Čechách možná. Já si myslím, že možný to je, nevím, neznám nikoho, no. Jestli někdo taky má fitness loď, tak ať se napíše do komentáře a porovnáme to. Doladíme. Jinak jsme teda vlastně plujeme po Vltavě v Praze, že jo? Jasná věc, jsme v Praze, jedeme z Libně prostě na centrum. Kapitán, dělám nabrat tu vodu. Tamhle je to, cože, vodu, tamhle je kohoutek. Jo? Ty debilo, vole, padej, vole, si nabrat z řeky, ne? Kde chceš nabírat vodu na vodě? Na lodi. Ježišmarja. Kámo, říkal, že to koupil, že to je skoro nový, ty vole, že to je snad nezničitelný, prodal i byt, že tady bude bydlet, vole. Ale ujeli se pár metrů a už se to v prdeli, vole. Jsi moc prostě tlustý na tady to. Vstupíme. Ale já jsem mu říkal, jestli to uveze pořádný z Rudy, vole, a on říkal, v pohodě, vole, asi ne, vole. Já jsem jenom viděl nějakou strašně velkou černou skvrnu, tyhle za náma, tu pičo. Já ho tam asi zavřu, kámo, radši, vole. Hej, ale furt jste si nenabrali tu vodu, abyste vytrhli palubu, ty vole. Už to je asi jedno, se potopí. Ale, kurz, to neříkej, ty vole. Kámo, teď si přijdu jak... Hele, teď se to zavírá, kámo. Teď si přijdu jak ve vodním světě, vole. Hej, a my jsme tam byli, ty vole, Kubo, tak to tam vypadlo, ta show. Teď ho zažiju konečně. To nechceš právě zažít, vole, tam se umírá, vole. Počkej, myslíš, až nás tady sevřou, vole, ty komory, vole. Jindro, to nás moc neuklidnilo. Jo, běžte, hoši. Jste námořníci, vole. Nejde pátečka. Odtačit tu loď, protože mu nejde zpátečka.
jak kapitán Amerika držel tu helikoptéru, vole. Tak jsem to tady odpinknul teď. Už jsem se cítil i líp, ale. No, teďkom se vlastně tady uzavřel ten splav, ne? Teď se zvedne hladina, ne? Aby se mohli pokračovat. Nebo se snižuje hladina teď, já nevím, co je před náma, jste vejš nebo níž. Já myslím, že to plní vodou, že stoupáme. No, stoupáme asi, aby jsme mohli pokračovat. Ale byl jsem trochu nervózní, ale už v pohodě. To Kuba ještě neviděl šproty nikdy. Hej, koukej si na načepici, jinak zavolám, vole, kapitána, teď je pojebe. Kapitána Morgana. Když se utopím, tak aspoň umřu prostě hezky vypadající. Ty vole, Kuba je fakt rock český. Ukaž, dej mi to. Podej mi to. Nevidět cíla, vole. Já trénuji podle kapitána Ameriky, jak ta přidala toho helikopteru, tak já to mám letít, to a umím přidalat. A to dělal rok, ne? Vyklad vysvěle. Jo, rok to vlastně dělal taky, vlastně. Ty vole, dneska už každý přidavuje helikopter, vole. A nebo lodě. Tak my lodě, vole, teda. Haló, mejdej, ztroskotání, ten ženy ztroskotalo za zdymadem na štvanici, teče nám dovnitř voda, je to úplně v hajzlu, potřebujeme nějakou cisternu, čerpadlo nestíhá. Chlapci, dělejte. Kapitáne, ty krávo, nabíráme vodu, vole. Kýblujte to, čerpadlo. Ty krávo, co vole, kýblujte to ven. Hlavně to nelej zpátky, dělej. Haló, slyšeli jste mě? Jo? Nad komorou, co nejrychleji, díky. Já myslel, že to bude pohrad, ty vole, tady to. Teď se tady ztroskota, ještě musím makat. Hanze, já jsem ti to neříkal, ale já neumím plavat. Ale teď se nechoj jako kundá, ty vole, tam plno vody, kurva, dělej, vylej to a jdi tam znova. Ty vole, tady musím, vole. Už jim mám docela strach, mám tady hodně techniky, vole. Já si neumím plavat. Tak už je to nahlášený, jedou pro nás, snad přijedou včas. Ty vole, už vejlet končí tady, no. Celou dobu to funguje, maká to všechno, asi jste moc, vole, velký, těžký. Prostě neunesla to, no. Zase něco nedalo nasypaný z rudy, vole. Sama už zase někam pojedu, tak hoši. Kamo, ty jsi to domluvil? A ty jsi, že koukáš na naše videa? Hoši, já už tady zase čvachtám. Jdeme na to, kýble, jedem. Hoši, musíte nás zachránit. Aj kapitán, tak kde máme to náčiní, zabušíme, ne, než to odtáhnou. Asi co? Jo, ne, že byste si na to vydělali, zasloužili si to, ale asi jo, co s váma dělat. Tak jako nudím se už tady. Vytáhni benčovku, pane kapitán. Já už jsem mu chtěl diktovat, víš co, už si to pojďte s Kubou, ty vole. Ty vole. Když se ta loď vyjebala, tak si tady dáme prostě aspoň trénink, no, když jsme se nedostali až do centra. No jo, tam jednodušky, když dáme nějaký rozpašky, tlaky, jsme se napumpujeme. Hlavně když jste dobrý na ty lodi, že vlastně nesmíš vůbec položit ty čiky razem, nebo odjedou do prdele. Pojď první série, ale bacha, jo, ta lavička je taková. Já se bojím docela. Ale tohle jsou první ty boat pressy, vole. Že to udrží? Snad jo. To uvidíme, dělej, neboj se. Tak počkej, podrž je. Šos. Otestuj. Ty vole, tu kluk stalo ložil, hle, ty hovado. Ale se udrží. Hej kapitán, dáš s náma taky sérii? No, já cvičím jednou za 14 dnů, takže bych mohl se trošku oky vědět. To je akorát. No, bylo to. Teď je to za těch 14 dnů. Víš co, pumpneš trošku ty kérky? Trošku.
to pumpne, vole, a z toho punku se mu to roztáhne na metal, vole. Až to pumpneš, vole. Tak kdo jde? Pojď ty, druhou sedy. Tak já vám ukážu, jak se jede v Libni, jo, teda. Tak se jedou bomby. Devadesát osm, devadesát devět. Kilínko, po kilínku, kluci, jo? Technika byla docela dobrá, ty vole, trošku stáhnu ještě lopatky, ale ty vole, ale víš co, jseš furt na lodi, sleduješ jenom náš kanál, takže můžeš, to se nemůžeš naučit nikdy. Bicák. Bicák. Táhneš. Táhneš. No, kůže. Kapitán jde, vole. A jo, králo, ryb. Ale chce, jo. Jdu na ty pracky, ty vole. Mám bicáky dobrý, já už bicáky moc necvičím, kluci. My taky ne, právě, vole. Stáhni ho. Hlavně, by lidi měli napsat do komentářek, kdo z nás má nejlepší knír, vole. Tak to už jsem vyhrál, jo. Tak nic nepište, to má zbytečný, to už jsme si vyříkali před chvilkou. Tak, ještě bych teda měl jednu otázku. Napište do komentáře, co si myslíte, že dělá Jindra za práci. Dobrý den, ale. A v pondělí Jindra. Dobrý den, slečno, takže vy chcete ty plastiku těch kos? Kolik milíků? Budete pod břitvu. Mám jít na sluníčko. Tak, Hans trošku teda napověděl, že jsi vlastně plastický chirurg. Takže už. Amatér. Kdo uhádne, jakou dělá práci, tak mu pošlu pumpu od váju. První, kdo to uhádne, takhle. Já by to neuhodlou, já jsem moc lidí, vole. Ale dáme poslední cvik jenom na ramena ještě, ať napupujem kozy, bicák, ramena, teď to vypadá dobře. A co pojedeme, rozpašky? dáme tlaky bez toho. Dobře. To se ani nezeptali kapitána, vole. Počkej, jaký rozpašky, zřejmě rozpašky? Já jsem tady zase, Dáte si fajt. Já myslím, že je naházím do vody, ještě chvíli tohle budu poslouchat. Tak jak se připravuješ na to mistr? Na ten český rekord v tom logliftu a já tady na lodi, vole. Co? Mně dobrý, vole. Jako, vole? Já vůbec nevím, kolik to mají ty činky, ale jsem taky pumplej, vole, normálně už. No už je dobrý, no, takhle, pumpa proběhla, koukám, super, pojďte, zase jdeme. Hele, zase čvachtáme, pojďte. Jedničky, jedem, ať mi ty činky nezreznou, až já pak dám. Ale tady nemůžu nechat, ale. Vem to sebou samozřejmě, jaký blbky. Takže máme tady závěr videa, dneska je vlastně středa, my jsme si mysleli, že vyplujeme na pohodičku, prostě užít si fakt pěkný trénink u Karlova mostu, prostě zamávat na lidi, víš co. No, loď se v polovině vysrala, protože Kuba je prostě přivezlý hovado. Sorry, mě dobře krmí, no, fotr. Takže určitě napište, pokud budete chtít, aby jsme vypluli znova, protože budeme muset tady asi Jindrovi přidat na tu převodovku, kde se vyjebala převodovka, protože už to prostě neutáhlo. A minule jste se docela rozjeli, jako jo, s těma odběrama, za co mám fakt radost, protože jsem vás o to požádal a naskákalo tam fakt docela ranec lidí. Takže za fitness loď! To je taková speciální akce. Nikdo z nás vůbec nevěděl, do čeho jde a ještě se to pořádně vysralo. Tomu říkám content, kurva, vole, který jedeš na první, vole. Tady úplně prostě riskovali životy hlavně, víš co? Jo. Hlavně mořská nemoc, víš no. Co? Kuba dojde na jeden kraj lodě, teď se to takhle, vole, celý kýklá, ty vole. Myslím si, že jste úplně první, kdo v centru Prahy na Vltavě pumpoval, kámo,
na zádi nějaký lodi. Asi jo, no. První boat pressy, vole, v Čechách. Takže mějte se krásně, určitě dejte zvoneček, určitě dejte odběry, dejte i Kubovi, protože ten tady skoro umřel, tyhle. Strach je, ale. Neposral ses, ty vole. Posral! Já tam natrénovaný od malýho teď, víš. Takže se mějte krásně a vidíme se příště. Peace. Jajíčky máme v pekle nejradši. Hanzi. A Pavlisi, ty se moc nesněj. Jestli nedáš dokupit to intro, skončí s ním v jednom malým rezavým kotli. A ještě vám navrch hodíme Angela. I když Anděl vlastně do pekla nesmí. Králo, Kubo, viděl jsi tu ploutev? Ty vole, to je normální žraločí, kámo. Ježíš, tady bude žralok. Kdyby jsi chcela loch dneska, jo, ale žralok? Ještě to utrhlo, ty vole. To prošlo, Pavle. Hele, jsi viděl někdy kopita na vodě? Koho? Ještě nikdy, vole. Dobrý. Ahoj, lolitky! Já se tady nemůžem dát. Ne? Tak jo, mistr kapitán. Papi, čau. Čík. Čau. No, dám to dokupy a vidíme se, ozvu se. Něco jsme se naučili, já myslím, že vám tu práci dám zase, až budete mít hluboko do kapsy. Hned jak spravíš tu převodovku, tak já, se vidíme zase. Jasně. Jo. No, my nemůžeme točit něco normálního letenka, ale prostě musí tady být český Jack Sparrow, musím tady malám utopit, mořskou nemoc jsem měl. Kam, ale to je fakt, ty vole, když jsme ho našli v Hollywoodu, ty vole, to je dubler. Jeho? Johnny Deppa, vole. Ne. Kam? Tak se ho neviděl. Poznal, jako, že to prostě není pirátské dobytko. Jako zákazně jsi říkal Jack Sparrow a říkal si, ne, není on. Jo, kam? To je hrozný blázen, to je strašný týpek. Tak třeba nás taky dostane do Hollywoodu. Kubí, my už byli v Hollywoodu.